Jo, ahoj, tady Deus, a vás vítám u další epizody ze Stajenství 6.4. V minulý epizodě jsme získali Burgos, a Leon. Burgos to byla hrozná bitva. Ani bych se nedivil, kdybyste mě za to začali hejtovat. To je kuchal přecvičit tady, ne? Čekat 113 je max. Ok, no. Čili tady máme 3 volné místa. Ale jízdu můžeme poslat? Ne. To je pedálně. 5 volných míst. No. A je to. A jen se to bude dělat, takže... Myslím, že... Ať je to nebylo jako provokaci a... Mě už takhle se jim asi nebyl líbit. Jak jsme viděli, jsem to ukončil. Ach, kurva, ten Leon mě tam mrdá, vole. Kde by mohl být, to píče. Zní mě, padá, že budu tady někde, vole. Že se jmenuji Alexandry. Kurva, fix. Mě fakt těší, ty vole. To jsem fakt urvaný. 22. Plně štěstím bez sebe. Pane, pukám radostí, protože ty vole. Jsem myslel, že dobiju Španělsko, myslím geograficky je. A ono hovno, ale oni jsou někde rozesraný, někde v prdeli. Napadá mě, buď jsou v Anglii, anebo jsou v Egyptě. Nebo někde, kde byl fatimický kalifát. Jak oni se jmenují. Doba. Kde by mohli být? Vím, že válčili. Vím, že válčili z Anglii. Nebuď jsou v Anglii, že jo, nebo v Egyptě, nebo prostě. Kde by mohli být? A zde mi nápady, kde by mohly být, ty smrdí. Jo, proč ne? Imám, asasin. Imám. Tak. Kde jste zmrdil? Hmm.
Oh, there's Rocky. Real action. By your will. Inshallah, the enemy will be foolish enough to attack here. Infidels to kill, Sultan. Nothing will escape. Я уже трошечку будем видеть на тулото. Žlutá vypadá, když to je tady, jo. Fatimid. Tady pamatuju si, aha. Co si svoje, genius. Taka make offer. Balanced. Ať vím, kde jste vy, zmrdí, vole. Bankrupt. No problem here. It is agreed. Goodbye. It has been a pleasure. It is made so hungry. Leon, tyjo, tak to je dobrý, tam jako konečně pořádný cesty. Pizza, co je, co tam? Možná si ty oči. Bernic. Bologna. Snad vypadnou odsaď. Ach jo, jo. Takže to bylo stavění. Peněz máme dost. Jo, jo, jo. No, příštím tahu to snad. Sicilie si sice chodí docela do spolu území, ale snad mě nezraděj ty zmrdí, ale... S kým oni válčej. Asi naháněj. Tyhle. Skotsko válčí. Kdyby Anglie vyhlásila válku Leonu a Leon padnul. Modleme se. Prosím, dej Bože. Tak on ale nemá peníze, takže
to bude zkušet docela v té Anglii, no. Že proti mě nemá šanci. Ha? Něco se štelfenem. Jen si něco zkuste vy, hajzli. Já mu ukážu. Natrhnu ti pec. Ukážu, že jsem žádný Bčko. Benátky, kdybych taky potřeboval narazit na jejich diplomata, ty vole. Na něco. Kdyby Benátky teď válčí s Egyptem, což může být dobrý nebo špatný znamení. Dobrý ve smyslu toho, že by Egypt zničil Benátky. Špatný ve smyslu toho, že Benátky zničí Egypt, nebo poškodí spíš než zničí. Clermont, výborně. Kolda. Jo, ta korupce to je brutální, jo. To je 15. Aha. To máme totiž. Máme vysvětlení, co to je? Nezapíma epines. Zajímavé. Lo. A třeba tohle. Grenada. To je taky nějaká písnička s Grenadou. O Grenadě mi napadne, jako nenapadá, než bych ji tam mě zaspíval. Myslím si, že nějaká písnička určitě bude. Tak od konce, to nemá smysl nějak extra to hrtit. Tohle dom. Leon. Zase, co jsem tam dělal žoldáky? Tady. Ježiš. Kýfry, jabky, jednotky, taky by to chtělo. Proč ne? Můžu být připravený. Taky trvají hodně. Tak. Je to jedno, co vycvičím. Tady mám taky docela dost velkou armádu. Relativně velkou. Tyho, není tady? Něco. Kromě obchodníka, že by to byl benátský, já nevím. Armáda je těžko, no, bych ji asi zničil, nebo by se ozvali. Nic, užívejme míru, dokud můžeme.
Že? Bo to autonicky ráže se to. Myslím, že ve 120. tahu, že přijdou Mongolové, to bude taky teprve. Bude jízda. S Egyptem by to chtěl mít nějakou dohodu uzavřít zase. Takže dokud mám spojence i křesťanskou frakci, tak se budu muset zbavit tisíci dvě nejspíš. Já to dělám. Novgorod. Aktivej. Pojď, tam přijde upozornění, válka, Anglie, Leon. Pak přijde, bo pár tahů později, frakce zničená, Leon, ideál. Takhle si to představuju. To jsem zapomněl. Witches faction, jej. Já si myslím, že nám dlouho nevydrží. Madrasa, co to je? Zvyšuje. Proč ne? Salutations, honored lord. Koukám, že tady máme taky, jsme to nějak tady zaplnili, ty. V Itálii furt nic. Takže jsem armádu sem a tady asi půjdu dělat věžičky. Škoda, že tady nemůžeš postavit tu pevnost. Dalo už je tu trespassing, tak to prostě musíme nějak přežít, no. Zajímavé. Tady si cvičíme tohle. Tak. Takhle uděláme značky, aby jsme viděli, co se kde děje. Cíl mě pořád nezranil, to je dobrý.
Je škoda, že nevidím, jaký je postavení u papeže, no, jakoby, co mají křesťanský frakce. Chci vědět, jak na tom jsou. Jaký člověk to mohl vyvíjet, jenže bohužel. Papež se nás netýká, tak... Tak to nevidíme, no, no do těch intrik. No a zlepšení vztahu stačí. Vždycky zaplatit 2-3 tisíce někomu a oni vás budou mít radši, no. Jak jsme na tom s časem. Chci moc přetahovat. No, ale teď tahle pěza podle mě bude taková nudnější teď fáze, no. Tak mi přijde válka ze zbou bitvy. Zpávám, jak jsme na tom s časem teda. No, 28 minut. Ta. Ne, 28, 21 tam bylo. Taky milu hovna. Tududu. Porto. Zaragoza. Pamplona, vydáme tohle. Angers. Milan. Rím. Innsbruck. Takže můžete vůbec cvičit? Já můžu. Asi budu dostupný. No, příštím tahu bych mohl asi možná přecvičit. No jo. Tak. A vidíte, to je kon, já nevím, jako to není zas, ale mají dobrý charge, takže tak dobrý. A už ne, to, no vlastně on to tady nejde dovitáhnout na citadelu, jedině, že bych, jedem dál. Julian, už se nám postavili konečně ty lepší cesty. Hohoho. Come on. Seldžukové. A obchodník německý, ten to určitě, vyjde. No jistě. Nevadí. Ono i tak z toho máte nějaký peníze, jo? Že když on prostě jakoby, tu daň on musí zaplatit. Jo? Proto jakoby máte ty, to povolení k obchodu. Jo. Si dáváte, že by, myslím, že tak to funguje, že ty obchodníci pak, když je máte na jejich území, tak vám vydělávají víc prachu.
Že jakoby nejsou pašeráci. Kam máme docela dost kacíru, nebo jakoby... Kam skvadra toho ranovat, jo. Takže... No, třeba ty Benátky 5,5, ale Řím jenom 3,100, ty. No. Míně námorních cest asi... obtain terrain agreements. Určitě. Tight, very generous. Pět region za to. Khan. Very demanding. Co to udělá Reims? Já si to vymyslel. Už nevím, jestli jsem jim nabít. Ne, to bylo požadovat, jo. Přístav. Postavíš všechno. Pětky. Toulouse. A jo, uděláme takhle. Marseille. Polonia. Já nevidím na jedno oko. Tunis, nejáme tohle. Toledo. Leon. Burgos, nejáme tohle. Tak je to. Tunis, co to imám, spy. Family member v Clermont. No. Hej, asi nejmladší. Je ten 16-letý cucák. Není zrovna věrný, ale... Vlastně nezradí. Hej, my máme vojenský přístup, tak já jsme spojenci, tak nevím, proč se jakoby zdržujou tady, jo, v téhle části. Co už nechtěli zradit, ale nemůžou. Cítili by se provinile. Tyvo. I ty kacíři všichni jsou tak nabušený, tyvo. Počítáme. Děláme druhou. Jaká je to? To je mnoho diplomata. Jsem ho u Němců měl.
Ale měl je asi to správné slovo, co bych měl použít. No nic, já myslím, že už máme... Přesně tak, máme už přes půlu, takže... To je teda všechno z téhle epizody. Můžete se těšit určitě na další epizodu, budou, nebojte se. Tak vám tady další, jo. Budu určitě rád, když dáte palec nahoru, odběr a navštívíte moji facebookovou stránku. A popřípadě napište nějaký komentář. A uvidíme se příště, mějte se krásně a čau.